Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem 10 důvodů, proč je skvělé mít vztah. V dnešní single době je třeba, abychom si připomněli, proč je skvělé žít ve vztahu. Proč to stojí za ty kompromisy, které tak neradi děláme? Čtěte, proč je vztah tak důležitý. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.